No co, proč nejsme ready? Gali? To v tý zasranej, tý vole zavřenej. To? Nejrychlejc. Gali, už se slyšíme, ano. Pecka. Ale řveš teda nehorázně, aspoň to bude zážitek. Nemůžu si pomoct? Prej, nemůžu si pomoct, ale Galiho hlas mi připomíná hlas Kelohapa, youtuber. Hello, a tu je Kelo a vítám vás při novém videu, dnes to je z hry World of Tanks. To je Kelohap. Teď už jenom Gali. Gali, stačí zmáčknout mezerník a můžeš dát ready. Ano, zjistil jsem to, aj zo skrině dám ready, už je ready. Tak, jdeme lovit duchy. Cože? Zase se čeká na holky. Proč je tak všude 14,3 stupňů? Trochu lagy? Hej, fakt že jo? Je to tam mrdli, jdeme pro zbytek. Počka, 3,8, 2,2, to jde podle mě níž. Dorothy, Taylor. Neřví, kolik? Mám pět. Ty vole, to jde jednoduše. Freezing. Kdo to bral tu knihu? Já jsem ji už položil na ten koberec. Tady je. Easy. Ty vole kámo, to je jak bottle flip. Jak? Roty Taylor? Jo, Dorothy. Dorothy Taylor. Dorothy Taylor, talk to me. Cítím to tvoj píčo. Oh! Já ho slyším, ale nevidím. Mám tu špinu asi. Dorothy Taylor! Ah! Tak stačí, hele, máme to. Tím pádem. First game easy. Baráka nebo farmhouse, jedno, vyber si. Wow, kurva, fix tady toto nemám rád. Zkupši na poslední, wow, já se tam vytěž hlasy tři. Já jsem se tak lekl, Gali, já jsem stál přímo v tobě a ty začal mluvit. A jsme... Čus, lidstvo, no, jak se máte, no. A mrtvej, tady je hajzel, tady je ten cíp. Kde je ryb? Proč jsme tady? Proč je nás tu pět? Jak to žijí? Proč jsou dva já mrtví? Ty vole! Ale co se děje? Ty žiješ, vole. Mě slyšíte? Jo, normálně tě slyšíme. Uteč. Jsem si nevšim. Nejdou nám kamery. Jak to, že nejdou? Jak nejdou? Hey, David Martinez, can you give us a sign? Hey, David Martinez, can you give me a EA Sports! Už zase! Kam šel, co to bylo? What the fuck? On umřel dvakrát, to je boss. Jo, oni mají pak stejně ruce. Kámo, to je... W, ne? To je, ne... To je vývoj člověka, nejdřív šel ze země, pak šel na vrch. Že tady chybí, jak tady stojí, aha. Ne. Chápeš, vole, nejdřív ležel, vole, pak si stoupl, to on, on byl tak ožral, že jsem ho nejdřív šlahl, pak se mu konečně povedlo zvednout, ty. A jak se zvedal, tak se ho jebal rypákem přímo o zeď. Jak se jmenoval? Daniel Jackson. Jo, hvězdná brána. Daniel Jackson, hey man. Co to je, ty vole, já jsem se lekl. Kamo, co to je? Kámo, to je dobrý. Jo, tam je úplně obrovský, ty. Jo, přesně. Co to je? Ne, proč já probím, mami? Co
tam píše ještě? Já jsem tam viděl, že Mars. Raketou na Mars. Nebo co? Do psí kundy za dvě bundy, kde je? On je u mě, tady je to, on je v jiný místnosti. Mám fotku. Hej, tady napsala do knížky. Nevím proč tady teda, ale... Tak jdeme do piči, ne? To jsou tři možnosti, my víme, co víme, my víme jenom dvě věci. Tři, Ghost Door. No, a jo, Ghost Door vlastně. Takže je to jo, stín. Měl tady bordel mezi tím. Darebák první třídy. Ty jo, vždycky jsme, je počkej, nebo tu je. Jako vždycky se čeká na dodá, ten to má vždycky nejpomalejší. To hraje na tabagletí nebo kvartletí. On to má ty vole jak toaster. Na schody. Tak jdem do piče, aha! Se nevidí, že hantí. Jste takový kurvy, vy jste mě prekali. Já se s ním nebudu hodit kolem stolu. Do prdele! A kurva, už po mě, vole, to je piči. Já jsem ho zavřel na dveře před rypákem. Říkám. Tak jdem. Yes, profesionál, easy. Wow. Naposledy to se honím vzduchem kolem stolu, vole. Garden and style. Je tady někde, je to tady. Pamatuješ tím, jak se zavřeli ty dveře? A já, ty mrtko, ty špino. Konečně vidím taky... LOL. No, Ghostwriting a Ghost Orbs máme zatím. A může to být Shade anebo Yuri. Že by to byl ten rusák, když má ten srp. Jo, ty vole, tak to je rychlý. Tady zase vole, jede si to svoje. Si tady šlape na místě, přešlapuje. Ha? Co to je? Magic. Jak jsem to udělal? Až jsem to udělal dvakrát po sobě. Kámo, tak to je jiný melon, tady jede bomby. Toto bude jiný hardcore tady v té škole. No já půjdu zrovna asi projít tu tělocvičnu, protože naposled nás to tam malém odjebalo. Pamatujete si někdo to jméno? To nepotřebuje. Jo, Karen Wilson. Jak? Karen Wilson. Oh, tady ta místnost je hodně velká. Tak tady bych nechtěl sedět. To já taky ne, tam nemůžeš vidět ani na tu druhou stranu. Jo, to je ideálná. No, tak tady se asi neučí, ty vole, jak zamlada. Má průjem ten duch. Tam chrlí knížky a všecko ze sebe. Buď Poltergeist nebo Orb. Trojka. Ale jako nevím. Pacha! Viděl ho někdo? Jo, to bylo takový děcko. Tady je ta mrtka. Zežer se. Adult, no, mluví. Takže je to ony. A já mizím. Já nevím, jdem se podívat. Ty tady chodí proti vzduchu. Co to děláš? Tak na opičku nebo co? Zbírat banány. Dem. Máme to všecko bo tebe. Vlastně on umřel Dodo, že? Tak jo, čete, hele, stačilo dneska. Já si myslím, že na výjimečný stream not bad, aspoň jsme si trochu pokecali.
Čigo.